Jaké jsou tvé skutečné city k velkému bratru? Nenávidím ho. Musíš ho milovat. Nestačí ho poslouchat. Milovat. Místnost 101. V proletářských čtvrtích útočí na nemluvněta. V 5 minutách je ohlodají na kost. Stejně útočí i na umírající, na choré. Projevují úžasnou inteligenci, s jakou rozeznají bezmoc člověka. Prosím. Prosím. Maska ti sedí pevně. Nemáš možnost úniku. Stisknu první páčku a krysy vtrhnou do prvního oddělení. Prosím. Stisknu druhou páčku a dvířka klece spadnou. Vyhladovělé bestie na tebe vystřelí jako kulky. Viděl jsi někdy, jak krysa letí vzduchem? Skočí ti do obličeje a zavrtá se dovnitř. Někdy zaútočí nejdřív na oči. Někdy prohlížou tváře a spolknou jazyk. Řekněte mi, co vlastně chcete? Co chcete? Co myslíte? Ne! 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 Miluju tě. Udělejte to jí. Udělejte to Julii. Je mi jedno, co s ní uděláte, ale udělejte to jí. Strhejte jí obličej, ale proveďte to. Jí, ne mě. Udělejte to Julii. Udělejte to Julii, ne mě.